svatém Prokopovi. Hrdina našeho vyprávění, svatý Prokop, se narodil ve vsi Chotouni u Českého Brodu. Od mládí vynikal bystrostí, proto ho rodiče dali studovat. Prokop vystudoval církevní školu na Vyšehradě, ale církevní služba ve městě se mu nelíbila. Sníval o tom, že bude žít někde v ústraní a že se bude řídit pouze božími zákony. A tak se jednoho dne vydal směrem k rodné Chotouni. Putoval hlubokými lesy kolem Sázavy, až došel ke strmým rozeklaným skalám. Unaven ulehl do domu. Ležel v pokojeně a netušil, že se ocitl v rejdišti čertů. Co tu pohledáváš, lidský červa? Nic ocit, nebo tě rovně co nakupete? Malé jste mě polekali, to je mi pěkný pořádek, pošit unaveného poustevníka. Ty se mě nebojíš? Jak je to vůbec možné? Před takovými jako jste vy mám pro strach uděláno. Takhle před týdnem jsem postrašil jednoho lovce, aby mi ty strachy zešívaly. A nebo mi náš zesvěd. Chtěl u mého potoka postavit další svůj můj. Vystrašil jsem ho tak, že do roka zapálil i ten svůj. Strašíš mě zbytečně, teď já taky umím to tvoje bla bla bla. A když taky se mě nebojíš. Můžu tě nabrat na rohy, můžu tě strčit do pytle. Můžu tě rozšlehat na kousky. Proto jsem vykonal.
jsi tady tak sám. Kdybych ti přinesl nějakou společnost, můžu ti ho ochránit. Co ti strašný hlavě? Budu se přece odešel od lidí, abych byl sám. Kdo to byla? Bylo. Dnes bych tím jídenku. Bylo by hezká jako obrázek. Zaspívala by ti, pochlidila by ti a byla by k tobě milá. Že se Čech v místech, kde stál plášte, už nikdy neobjevil.